Rudolf Luskač, Revír bez hranic, část šestá. Zima již značně pokročila a slunce se občas rozesmálo na celé kolo a rozstavilo lec, kterou sněhovou peřinu na střechách domů naší osady. Byl ještě únor, ale sluneční svit nás nutil zvyšovat výkon ledových dráh, aby nám předčasné jaro nezhatilo provozní plány. Dobrá je ledová dráha, pokud netaje, pokud mocné traktory nerozdrtí dráhu a pokud jsou ledové koleje dosti stuhlé, aby se nelámaly pod váhou 20-tunových saní. Proto byl celý traktorový park na ledovce v provozu ve dne v noci. Celý kolektiv zaměstnanců pracoval horečně a bez odpočinku. Byl to první rok, kdy toto nejmodernější mechanizované sediško přešlo z pokusné práce na reálný výrobní plán a plán byl úctyhodný. A za této horečné práce se po jednom objevily losy. Z čista jasna přišli a potulovali se kolem ledové magistrály. Do karelských lovců věl život. Ozvala se lovecká krev a ještě téhož nevešel do mé kanceláře týž mladý lovec Péťa, který se již za krátkou dobu naučil virtuózně pracovat s motorovou pilou. Prosil o dovolenou pro sebe a čtyři další lovce. Práce tím neutrpí, co zmeškají, dohoní během týdne, neboť obleva přešla a v kraji vládla opět zima. Jsem sám lovec a vím, že v takovém případě nelze odepřít žádost, když ji podporuje vhodná příležitost. I já se vydal za mohutnými paroháči. Podle návodu Peti jsem se oblékl lehce. Ačkoliv bylo 22 pod nulou. Kožešinovou čepici, rukavice, lyžařské kalhoty a boty, košily a svetr. Brzy ráno jsem byl na určeném místě a tam již nám nečekali tři karelští lovci losů. Jel jen v košilích, bez svetrů. Ale los dovede tak zatopit, že i při nízké teplotě stéká lovcům pod potěle jako o svatodušních svácí. Osmáhle obličeje lovců se leskly o to víc, že se odráželi od bělostného sněhu. Rozestavili jsme se podle lesa a čekali na další dva lovce, kteří již od rána objížděli velký mota, močál, kde losy na noc zaléhly. Pomalu je tlačili na nás. Prošla drahná chvíle, než se na protější straně ledovky objevili dlouho očekávaní paroháči. Bylo jich šest. Šli krokem a větřili na všechny strany. Pak nás zleva obešli a zmizeli v lese. Do lovců jakoby píchl. Bodli holemi do sněhu a běželi, až se za nimi sníh prášil. Než jsem se nedál, zmizeli mezi stromy. Rozděl jsem se za nimi, ale nemohl jsem tyto výtečné lyžaře dohnat. Karelové, stejně jako finové, mají liže na nohou od útlých let. Čtyřleté děti běhají na prkinkách jako myši. A zdá se, že se učí nejdříve jezdit na lyžích a pak teprve chodit. Jenže ve mně se ozvalo, co si jako ctižádost a tam nehnala před. Za chvíli se mi řinul pod potváři a já se chtěl zbavit svého svetu, který mě hřál jako kamínka. Ale cesta po jednou vedla ze strmé hory a zastavit bylo nesnadné. Na úpatí hory byl hustý porost a do něho jsem vpadl vší silou když jsem se nestačil ani ostrou zatáčkou stočit do úzkého průže, průseku. Hlaveň kulovnice mě udeřila po temeni, až se mi zatmělo v očích a zazvonilo v uších a hned poté jsem zabořil své tělo do sněhové peřiny. Zároveň mi několik větrů, větví protrhlo svetr, takže jsem měl nyní o ventilaci spoceného těla dostatečně postaráno. Trvala mi to notnou chvilku, než jsem byl zase schopen jízdy, když tu se náhle ozval houští šum. Snad se jeden los oddělil od houfu a obchází nyní mé kamarády lovce, aby se vrátil k velkému močálu, kde byl, kde by byl před pronásledováním jist. Kdo si však dovede představit, jak jsem se les lekl, když z houští na mě vyrazil medvěd. Medvěd! Vrhklo mi zcela samovolně. Navíc jsem se nezmohl. Ale také medvěd se zřejmě polekal. Hlasitě zabručel a na okamžik na dva se zastavil. Zdálo se, jako by přemýšlel, co učinit. Napadnout rušitele lesního klidu či zmizet. Rozhodl se proto druhé. A s přímo neuvěřitelnou obratností se otočil, několikrát poskočil a již si razil cestu mezi stromky hustého porostu. Mně to trvalo trochu déle, než jsem zvládl všechny smysly. Pak jsem strhl kulovnici s ramene a pálil ránu za ranou na medvěda, který si nehověl v zimním brlohu, potuloval se lesem a nyní vzal před člověkem do zaječích. Neexistovala pražádná pravděpodobnost, že bych medvěda zasáhl, nebo jsem střelil teprve tehdy, když mi zmizel z dohledu. Byl to reflexivní počin, jakého se dopustí člověk, když mu za okamžik poroučejí, na okamžik poroučejí pudy a nikoliv rozmysl. K čemu vlastně ta moje střelba byla? K ničemu. Avšak zlostí a výčitkami nic nezmůže. Dobr jsem kulovnici, zavěsil ji přes rameno, chopil se holí a pustil se plnou silou do běhu. Šel jsem po cestičce vykresené ližemi mého předchůdce a často jsem zastavoval, neboť cesta byla čím dál svízelnější. Předem mu se prostíral široký pruh březového lesa, jehož světlý šat vypadal jako bílá palisáda. Nad bílou pokrývkou země bylo jasno, že chyběly snad jen květy, aby se zdálo o máji. Sem tam tu stál zelený jehličnatý podrost a přečníval vysoko nad mou hlavu. Zde se drželi lesní opeřenci, což se potvrzovalo i tím, s jakým hlukem zlétali. Šlo o hlušce, jejichž nenadáný vzlet vyleká hodně lidí. Kdykoliv se některý mohutný černý pták vznesl, řádně to se mnou škubro. Třepotané zlétání a frr, frr, jeřábků doplňovaly jiné nečekané zvuky. Zdálo se mi, že jsou jakýmsi projevem rozhoštění lesních obyvatelů nad rušiteli klidu zasněženého lesa. Přes všechnu vůli a snahu které nehnali hnali před, jsem pocitoval rostoucí únavu. Před očima mi žlutě a modře jiskřilo a malé světlé kruhy mi na okamžik kalily zrak. Stále víc a více se ozývala touha po odpočinku. Jen na minutku, na dvě někde usednout, jako by mi to co si stále hlasitěji a důrazněji našeptávalo. Ale každá minuta byla drahá. Kdo ví, kde jsou moji přátelé? Já se pletu zde, daleko od nich, na neznámém místě a stopy vedou dál a dál. Konečně mě přece jen přemohla únava. Padl jsem do sněhu jako špalek a chvíli jsem zůstal úplně bezvládně sedět. Můj smysl pročas docela odumřel a lenivost neovládla natolik, že jsem se nechtěl podívat ani na své náramkové hodinky. Byl jsem tak uřícen, že se ze mě kouřilo jako ze spoceného koníka. Zahy jsem však ucítil nepříjemně lepkavý chlad. Mokrá kočele a svetr začínali studit a byly jako mokrý obklad. Ještě chvíli a košile mi zmrzne na těle, projelo mi hlavou. Takže na nohy a dále. Ještě tuhle honičku nakonec odstůňu. Sotva jsem se postavil, dolehli ke mně výstřely. Ano, výstřely. Dva, tři, čtyři. Znělo to ale zatraceně slabě. Daleko, daleko vpředu dostihli moji společníci konečně losy. Pokl jsem slinu, jež mi ještě zůstala v ústech a něco jako lítost a zklamání mi bralo chuť k Přece nemá smysl jít dál. Zbytečně jsem se štvál a uhnal tak, že se sotva držím na nohou. Jen kdyby mě ta struná košile tak nepříjemně neoblepovala. Losy, losy. Kolik jich asi padlo? Myšlenkami mi probíhaly hlavou jako bystré myšky, a zcela bez zájmu o všechno kolem sebe jsem mechaniky šoupal, mechanicky šoupal nohama. Dál, jen dál, hučelo mi fuží. Místo bylo nepřehledné. Vlevo se prostírala paseka zarostlá březovým a osikovým mlázím, a vpravo a vpředu se mezi borovicemi zdvíhaly roztroušené žulové skalky. Rozlížel jsem se, kam asi vedou stopy lyžímých druhů, když tu k mým uším dolehl hluk. Mimo volně jsem zabodl hole do sněhu a sáhl po kulovnici. Šum se blížil. Přicházel od paseky. A ano, odtud. Někdo se spěšně prodírá mlázím. Aha, tam, tamhle se pohybují stromky. To bude asi medvěd, projelo mi mozkem. Medvě? Svíral jsem pušku v rukou pevně a byl jsem připraven utkat se s Míšou po druhé. Tentokrát mě ho nepřekvapíš. Zdálo se, že se čas zastavil a každá vteřina byla jako věčnost. Luk zrůstal, sílil a nyní jsem již jasně rozeznal, že nejde o jednoho tvora. Bylo jich víc. Víc? Víc medvědů? Depak, to šly losy. Byly to čtyři losy, kteří se z nepochopitelných důvodů ocitli lovcům za zády. Zjevili se nyní přede mnou, aniž mě zjetřili a aniž měli o mém bytí potuchy. A tato okolnost se stala pro majestátní paroháče osudnou. Postřehl jsem ještě mezi mlázím, že jsou to tři holé kusy a jeden los. Nespouštěl jsem ho z očí. Sledoval jsem každý pohyb stromku se zatajeným dechem a obavou, abych se nějakým prudkým pohybem nebo zvukem neprozradil. První vyšel z mládí paroháč. Nazvěl <kly> ohromnou hlavu, obtěžkanou nádhernými sochami, tedy lopatami, a větřil. Na okamžik, na zlomek vteřiny, zastavil svá světla na mě a pozdě pro něho nasadil ke skoku. Mocná pera svaluje ji ještě vynesl na zem, když jim projela kule z mé pušky. První, pak druhá, obě na komor. Zomil se jako potťatý kmen a padl těžce s dudivým řmotem na paseku. Jeho průvodkyně tři losice zůstaly leknutím jako přirostlé k zemi. S rachotem se nesla po lese na výsilů a v bezmocné nehybnosti stály losice na místě. Teď se vzpamatovali. Jaká to síla je skryta v lodcím těle. Náhle, jako by je vymrštila mocná vzpruha, losice se odpoutaly od země a dlouhými skoky, lámajíce malé břízky, nesly se přes paseku hlučně, neboť ani sníh nebyl sto utlumit údery kopit této nejmocnější vysoké zvěře, jaká žije v karalských lesích. Tělo se mi rozehřálo radostí a zadosti učiněním, že jsem přece jen všemu navzdory ukořistil vzácnou trofej. Necítil jsem už ani tu nejmenší únavu, ani studící košily. Poklekl jsem vedle losa i zaslého a ležícího na bílé podušce sněhu. Jeho barva vytvořila velké ornamenty, vpila se do sněhu a svým teplem pronika až k holé, stuhlé zemi, aby tam vychladla a zanechala znaky prchlého života krále těchto nepřehledných lesů. Ani nevím, jak dlouho jsem tu zůstal zadumán, když tu pojednou jsem zaslechl volání. Volali kamarádi, kteří mě hledali, slyšeli mé výstřely a poslali i hned Péťu a Eina, aby mě našli. Když ke mně dojeli, zůstali udiveně stát. Ej, satanna perkele, los, vyda ho nováčka a složí kapitálního. Lovu lovuzdar, lovuzdar, A my se o vás báli. Prošel tudy medvěd a slyšeli jsme vaše výstřely. Když jsem jim krátce vysvětlil, co se odehrálo, spráskli lovci ruce nad hlavami. Jste čertu v chlapík, řekl Ejno. Teď také vím, kdo nám nadehnal losy. Byly to ty vaše výstřely na menvěda. Složili jsme dva paroháče a Míša s námahou utekl s kulkou v těle. Pronásledovalo si a přišel nám také do rány. Zítra ho dohledáme, jistě někde zalehl a psi ho najdou. Nyní, když utichlo radostné zrušení, pocitoval jsem, jak mi led klouže po zádech. Košile stuhla a protivně mi dřela kůži. Bylo na čase vrátit se na stanici. Ejno zůstal u mého losa a Péťa se se mnou vydal na zpáteční cestu. Když jsme se vrátili, počalo se již smrákat a než byly zapřaženy zapražen, troje saně, s kterými odjel Péťa a další tři dělníci za naši velkou kořistí, padala již na zasněžené lesy tma. Losy však museli být přivezeni, aby si nějaká šelma v noci na nich nepochutnala. Sedl jsem si na židli a usnul jsem přemožen úsna, únavou, avšak nespal jsem dlouho. Zbudil mě výkřiky a velký hluk. Hoří, hoří, poplach! Byl jsem hned na nohou a domníval jsem se, že hoří nějaká budova naší stanice. Ale tajemník mi sdělil, že hoří nedaleká vesnička Lososinka. V nejkratší době byl seřazen náš hasický sbor, a rychloběžný traktor i se stříkačkou a její obsluhou se vydal na cestu. Kromě toho pro rychlou dopravu osob disponovala naše stanice nejmodernějším dopravním prostředkem severu, motorovými saněmi, aerosaněmi. Pohon obstarává vrtule hnaná motorem a saně dosáhnou na rovném terénu rychlosti až 60 km za hodinu. Zasel jsem zařízení, vrtule zavrčela, a saně o třech lyžích se dali do pohybu. Na cestu bílou jako panenské roucho nám svítil silný reflektor. V dáli prosvítala rudá záře ohně požírajícího lidská obydlí. Zásluhou rychlých aerosaní jsme do hořící vesnice dorazili brzy. V děsivém osvětlení tu běhali ženy a děti, rozvážněji si počínali muži. Aby oheň nepřeskočil na jiná stavení, strhovali hořící trámy do sněhu. Haste při mrazu 25 stupňů. Za chvíli máte hadice stuhlé jako ocelé roury a led se usazuje i tam, kde je nejméně vítán. A hasiči, ti jsou jako ledoví muži. Po celém těle jim vysí bílé rampouchy. Místní stříkačka nemohla zdolat vše požírající jazyky ohně. Konečně přijela naše motorová stříkačka a počela chrdlit proudy vody na jednou ze tří hadic. Konečně, po pětihodinové námaze byl požár zdolán. Celkem schořelo šest domů, skladiště kolchozu a budova vesnického sovětu. Požár vypukl v sel sovětu, přeskočil na sousední domy a rozšířil se na nové, právě vystavěné kolchozní skladiště. Nedaleko se poch... nedalo se pochybovat, že požár byl založen, neboť oheň vznikl najednou na třech místech. Bylo to dílo zločinných rukou a ne jinak. V té době se prováděla kolektivizace a několik vyslovený, několika vysloveným kulakům byl zabaven majetek. Do nového pracovního kolektivu je vesnice nepřijala. Neuděláme přece z kozlu zahradníky, říkali vesničané. A tito kulaci obcházeli pak selsovět, kolchozní funkcionáře, a vesničanům našeptávali nejrůznější výmysly. Ze všech sil se snažili poštvat kolchozníky jednoho proti druhému a vzali si na mužku a, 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 hlavně několik žen, jimž namluvili, že každému nakonec skolektivizují i ten samovár, aba posléze přijdou na řadu i oni sami ženy. Některé prostoduché babky věřili těmto žvástům a začaly řeptat a šuškat zašli si k sousedce, tetičce nebo k motřence. Nakonec přišla celá věc veřejně na přetřest a původci zlovolné agitace byli pranířováni a upozorněni, že budou lištvát dále, budou z vesnice vyhoštěni. Po těchto událostech dva z nejzlostnějších kulaků opustili vesnici, odjeli neznámo kam, ale pohrozili kolchozníkům, že jim ukáží, kde zimují raci. Dále se zjistilo, že den před požárem někdo zahlédl kulaka Danilova. Ozvali se hlasy, nemáli jeho nečekaný návrat v souvislost s požárem. Tajemník selsovětu se poptával po vesnici, koho Danilov vlastně navštívil, ale to víte, v rána v ráně oko nevyklove a kulakovi přátelé mlčeli jako hrob ale byla zde ještě jedna závažná okolnost. Za vesnicí žil v malé chalupě místní podivín. Říkali mu Divý Feďka. Říkali o něm, že je nemanželským synem velkostatkáře Kolpanova, jenž zde před říjnovou revolucí vlastnil rozsáhlé lesy. Jezdíval občas do vesnice ke kulaku Gubanovovi, který pro něho najímal a vyplácel lesní dělníky. Tento velkostatkář si zamiloval Gumanovovu dceru. Kulakovi záliba bohatého velkostatkáře lichotila. I pobízel svou dceru Marfu, aby se neupejpala. Cera si radu podařeného otce vzala k srdci a učinila ho záhy dědečkem. Leč panská láska je jak vodní pára. Kolpanov ani vesnu snu nepomýšlel na snětek. Nebude si přece brát každou dívku, se kterou si pohrál za manželku. Dal kulakový svazek bankovek a k tomu po Pošli někam dceru, ať to zde nebě do očí. Hamížný vidřidův Gubanov ochotně splnil přání velkomožného pána a mávl rukou. Co jsou to za hloupé řeči, že prodal ceřinu čest? Měl čekat, až obalamutí nějaký vesnický floutek? Bez tak byla holka čerty posedlá. Poslali tedy do města a tam se zásluhou velkého věna záhy provdala za handlíře dobytka. Chlapce, který se jí narodil, nechali na výchovu ve vesnici u staré tetky Agafeje. Chrapec rostl, byl však blouznivý a neměl se žádné práci. Stále jen sbíral různé bylinky, kořínky a různé brouky. Ale po penězích byl jako posedlý. Pro kopějku by skočil do vody. Když vyrostl, Vystavil si za vesnicí chalupu a v ní žil. Lidem se vyhýbal, ale zvědavost k němu přiváděla návštěvníky. Za carských dob bujila pověra, a proto začaly babky vyprávět, že Feďka zná tajemné síly. On sám o sobě prohlašoval, že je vznešeného rodu a s lidmi nízkého původu, že neobcuje. Na rozum sice slabý, ale vznešený. U požáru si divého feťky povšiml tajemník celsovětu. Zasechl podivínovo mumlání, stále opakované jméno Ludmila. Vidíš, hoří Ludmilo, jak krásně hoří Ludmilo. Jméno Ludmila přivedlo tajemníka na myšlenku, nejde-li o dceru Kulaka Danilova, který odjel neznámo kam. Navštívil tedy Feťku. Ten ho však do domu vůbec nepustil. Vyšel ven a žádal, aby opustil jeho území. Úřední osoba na něho neučinila pražáný dojem. Zabouchl dveře a divoce se rozchechtal. Tajemník obešel dům a spozoroval ve sněhu čerst stopy saní a koňského trusu. Feďka koně neměl, musel zde tedy být někdo cizí. Tajemník se vrátil do vesnice a vzal si sebou dva členy selsovětu, aby si usedlost podivína prohlédli zcela úředně. Když se tajemník a jeho doprovod přiblížili k domu, ozval se pisklavý hlas Feďky. Nerušte klid, odejděte, antikristové! A než se trojice nadála, zahrměl výstřel a nad hlavama jim proletěl snop blucících tělísek. Instinktivně se přikrčili ke dveřím, rozhořčeni nad takovou zákažností. Zařměl další výstřel a ji Smirnov vykřikl, skroutil obličej a chytil se za válenku. Vžikem jí měl z nohy a jeho druhé uzřeli jak raněnému a kraněnému stéká přes světlou látku kalhot krev. Ach, mizera, sekaný olovem do nás praží. Hleďte na schody, zvolal tajemník, ukazuje na kousky olova zavrtané do dřevěných schodů. Smirnové, zavaž si šátkem ránu a hajdy, co ti zdraváno a značí, utíkej pro lidi. Radili důkladně raněnému. Smirnov běžel kulhaje k vesnici a druzí dva se pokoušeli prolomit dveře. Lečty byly tesány ze solidních dubových desek a nepovolili. Okna domu byla zevnitř zajištěna okenicemi. Zřejmě byl tedy zuživec na nevítanou návštěvu dobře přichystán. Nebyl tedy tak docela nepříčetný, jak se zdálo. Feďko, přestaň střílet, bude zle, volal tajemník, a znovu bušil do dveří. Ho, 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 smál se Feďka někde na vrchu. S tebou bude zle, satanáši. Čisté síly maříš, lidmi ráte. Vesnici musela opustit jen kvůli vám, dopekal s tebou. A ke svému přání dodal Feďka ihned hned doprovod dvě rány z sekaného olova, které však dvojici neublížili, neboť se přitiska k větracím okénkům sklepení. Pojednou se z domu ozvaly výkřiky. Pak něco zařinčelo a zarachotilo. Zdálo se, že tam rozbíjí nádobí a přetahují nábytek. Hotový blázinec, povzdychl tajemník, kdo ví, jak tohle skončí. A skončilo to prapodivně. Když se přihnalo deset občanů, ozbrojených loveckými puškami a sekerami, Obležený kulacký syn zahájil znovu palbu a ranil další tři kolchozníky. Srdatní občané se přiblížili ke dveřím a mocnými údery seker sekali tak, že střísky lítaly na všechny strany. Dalo to hodně práce, než se probourali do chodby. Pak se rozlehl domem skřek, přerušovaný ženským křikem, který přecházel v kvílení. Najednou se začalo kouřit ze střechy, a praskání hořících šindolů provázely bujné jazyky plamenů, které právě vyšlehly. Zakrátko stálo v ohni celé stavení. Z rozštípaných dveří se valil hustý dým a bránil kolchozníkům v jakémkoliv kroku. Přitahli obecní stříkačku a když se konečně podařilo pohažár uhasit, odkryl se lidem hrozný obraz. V chodbě u sklepních schodů leželo ohněm nedotčené tělo, v němž poznali kulačku Ludmilu. Na hlavě měla tržnou ránu a na krku stopir doušení. Projevovala ještě známky života. Byla tedy nouzově ošetřena, uložena na saně a odvezena do městské nemocnice. Ve velké kuchyni, kde plameny zhrtly málem vše, vysel na příčném háku pece vrah a žář feďka oběsil se. Pokusy o skříšení byly marné. Brzy ráno přijela z města komise bezpečnostních úřadů, provedla nutná vyšetřování a posléze vyslechla Ludmilu, jakmile se později pozdravila. A tak vystalo před námi temné pozadí celého případu, jehož poslední dramatické fáze jsme byli svědky. Dcera Kulaka Danilova udržovala s blouznivým feťkou milostný poměr. Její otec toho využil a přesvědčoval feďku, že kolchozníci jsou satanovými služebníky. Nejdříve je tedy kulaky, připravili ostatky pozemské a pak jim budou brát i duše. V démonické vášni K Ludmile splanul feťka silnou zlobou proti kolchozníkům a přísahal, že vyvolá všechny síly, o nichž myslil, že jimi vládne. To však bylo pro Danilova málo. Přesvědčil proto Feďku, že postačí malý ohýnek, aby v něm schořili původci místního zla. Feďka s tím souhlasil a připravil se na ten ohýnek důkladně. Ale nezapomněl ani na svou obranu. Vytáhl starou brokovnici, nasekal olovo a připravil si celou bedničku nábojů. Danilov však nevěřil, že by nepodařený potomek velkostatkáře provedl všechno úspěšně. A dal mu proto ruce samotnou Ludmilu. Přivezli ji tajně do vesnice a jen náhodou byl spatřen, když odjížděl. O tom, že tudlí Ludmila neměl nikdo tušení. Oba pak založili oheň v Selsovětu a v Kolchozním skladišti a nepozorovaně se vzdálili. Nepočítali peteně s tím, že jim přijdou na stopu tak brzy. Ludmila zůstala u svého milence aby s ním oslavila podařenou pomstu. Když je vyburcoval tajemník, chtěla utéci, ale rozezlený milí ji nepustil. Zůstala tedy a pomáhala v obraně. Když Feďka zapaloval vlastní střechu nad hlavou, pokusila se však znovu o útěk. Nechtěl žít, když kolchozníci obklíčili dům a když poznal, že je prozrazen. Žili jsme spolu, společně zemřeme, sičel běsile. Ludmila mu však odporovala a začala se dovolávat pomoci. Toho rozuřilo ještě víc a začali rdousit. S vypětím posledních sil se mu vysmekla. Zuřivec ji udeřil pohlavně tím, co měl po ruce, pažbou brokovnice. Pak vykonal poslední dílo svého života. Oběsil se. Bezpečnostní orgány brzy vypátrali a zatkli Danilova. Soudní řízení bylo provedeno v Lososince, aby tak byla vesničenům dána příležitost poznat celou hloubku z těchto bohatých sedláků počítajících se k jejich rodákům. Za velké účasti obyvatel, kteří se zájmem sledovali celý proces, vynesl pak soud rozsudek. Všichni obžalovaní byli uznáni vinnými a posásluze odsouzeni. Tak skončil nezdařený pokus kulaků brzdit nezadržitelnou výstavbu socialismu i v této malé karelské vesnici. Osazenstvo naší lesní mechanizační stanice se usneslo, že pomůže vesnici při výstavě domů, budovy selsovětu a kolchozního skladiště. Své rozhodnutí plnilo svědomitě. Již v létě jsme seděli v sále selsovětu, při slavnostním odevzdávání nové budovy do rukou pověřenců lidu. Co zničila nenávist přídního nepřítele, vybudovala solidarita pracující. Les se pestřil hýřivými barvami léta, které obzvláště na paloucích utkalo tak skvělé koberce, že od jejich bohatosti až přecházel zrak. V mé kanceláři vyselo mohutné paraží složeného losa a kdykoliv vstoupil lovec zpěťa, uzřel zrak, upřel zrak na tuto trofej a na chvilku se zadumal. Stáli jsme u okna a mlčky hleděli na nepřebledné moře lesů. Nekonečná se zdá jejich rozloha a věru nevyčerpatelné je jejich bohatství. Tam kráčí los a pobíhá medvěd, zákeřně číhá rys, plíží se litka, liška a pán hlubokých zákoutí a mechů hlušec vážně vykračuje nebo poletuje a hledá jahody. A všichni ti lesní opeřenci, tetřívci, jeřábci, sluky, lesní ve labutě, divoké husy a kachny se skrývají v zeleném moři stromový a šumící rákosí jezer. Jim patří značná část naší vášně, obdivu a lásky. Nás, kteří jsme spjati s životem a smrtí zvěře a lesa. Otevřeným oknem doléhá hluk strojů, které bez ustání zatínají své ocelové zuby do kmenů, zdvíhají je a nosí železnýma rukama vzduchem a ukládají k cestě, k daleké cestě, do měst, na stavby, sloužit lidu a jeho práci. Lidské šelmy Mokrý kuzma Jednou časně z rána jsem šel s Koljou k Vasilii Nikolajeviči do vesnice a ke svému údivu jsem ho nenašel doma, ačkoliv jsme si smluvili výlet na daleké schromaždiště labutí a divokých husí. Stará služebná nás překvapila sdělením, že ho zavolali do místního sovětu, kde zrovna vyšetřovali vraždu. Cože? Jakou vraždu? Divil jsem se. Což pak nevíte? Hlídače Kuzmu zastřelili. Kuzma byl originální zjev. Hlídal most přes řeku Šuju, aby ho nepoškodili plovoucí vory. Hlídal též vory, aby samovolně neprošli mimo splavné brány, a nevrazili do mostních pilířů. Most patřil říční správě a plovoucí dřevo trastu Kareles. Hlídač dělal tedy dvě práce na jednou a dostával také dvakrát placeno. Obojí plat byl ovšem podle výkonu přiměřený, ale Kuzma žil bezstarostně. Samozřejmě k veliké nespokojenosti své ženy. Proseděl u řeky celé dny, chytal ryby a popíjel vodku. Miloval ji nade vše, ale jenom studenou. Proto ukládal láhev uvázanou na provázku do vody, aby ji schlazoval rychlý proud řeky. Jednou se stalo, že mu láhev uplavala. Kuzma bez váhání skočil do vody, aby vodku zachránil a to se mu i podařilo. Ulovené ryby nikdy domů nenosil. Prodával je, ale peníze viděl jen prodavač u centrospěrtě, ústřední prodejně lihu, což mu žena velmi zazlívala. Snad právě proto, že doma skoro nepřišel k slovu, měl všude jinde mnoho řečí, všechno věděl, o všechno se staral a pro každého měl nějakou novinku. Byl všeobecně znám pod přezdívkou Mokrý Kuzma. Onoho osudného dne, asi o čtvrté ráno, než jsme přišli do vsi, seděl jako obvykle u mostu a chytal ryby. Když Tom byl osloven nějakým člověkem, neznámý se zastavil u mostu, nahlížel do jakéhosi papíru a ptal se Kuzmy. Vede tento most přes řeku Šuju a tato silnice do Petrozavodska? Kuzma pohleděl s údivem na člověka, který se ptal na něco tak všeobecně známého. Nechal lovení a s nemalou zvědavostí se k cizinci přiblížil. Prohlédl se ho od hlavy až k patě. Neznámý muž měl na sobě golfky, světlé lítkovice, žluté sportovní bodky a na hlavě klobouk. Celá postava byla zahalena v dlouhé, dlouhou pláštěnku, pod kterou trčel na zádech batoh. Zřejmě nějaký městský člověk, muž úplně cizí, snad i cizozeme. A nač potřebujete občané vědět takové podrobnosti? A vůbec, co se tak hloupě ptáte? A kam jdete? Vyhrkl Kuzma na překvapeného cizince, kteří zřejmě čekali novou odpověď. Kuzma si jako obvykle hned rá, z rána pořádně přihnul a byl pln výbojnosti. Cítil, že představuje ouřad a dal to podivnému neznámému najevo. Ten zatím schoval papír do kapsy, neřekl ani slovo a chtěl jít přes most. Hej, počkat, počkat! Přes můj most nepůjdete, dokud mi neřeknete, odkud jste, kam jdete a kdo vůbec jste. Já jsem hlídač tohoto důležitého objektu a chci vidět vaše papíry. Kuzma to řekl hrozivě a tak hlasitě, že několik žen, které zrovna vyháněly krávy na pastvu, se na něho udiveně podívali. Cizinec sáhl do kapsy a Kuzma již natahoval ruku, aby si prohlédl listiny, které neznámý patrně vytáhne. Ten však místo papíru vytáhl pistoli a ze vzdálenosti dvou kroků střel Kuzmu dvakrát do hlavy. Jako prásknutí byčem zazněly tyto suché rány. Rozlehly se nad hladinou řeky a udeřily ozvinou oblízká okna domů, ale Kuzma již neslyšel nic. Ležel s prostřelnou hlavou na mostě, který hlídal. Než se zběhli lidé, byl pachatel za vesnicí a chvatně se blížil k lesu. Několik kolchozníků ho pronásledovalo ale brzy se vrátili s nepořízenou na most, kde klečela Kuzmova žena, objímala mrtvé tělo svého manžela a křičela Ty moje slunce jasné, ty můj živiteli zlatý, bože můj, co ti to udělali, proč tě zabili, co si já ubohá počnu? Ostatní ženy plakali, vzlikali, lomili rukama, než konečně několik odhodlaných mužů zvyhlo mrtvého Kuzmu a odneslo ho domů. Obecní strážník svolal členy místního sovětu, kteří se měli ujmout tohoto tragického a podivného případu. Předseda byl toho mínění, že jde o událost velmi vážnou. Finská hranice, že není tak daleko a nepřátelé sovětského státu posílají do země tajnými cestami své agenty a že je třeba okamžitě vyruzovat městské bezpečnostní úřady. K velkému politování bylo právě přerušeno telefonní vedení a proto bylo hlášení posláno do města povozem. Ředitel školy Vasilij Nikolajevič byl členem místního sovětu a musel být přítomen vyšetřování. Do města bylo skoro 50 kilometrů a příchod kompetentních orgánů bylo lze očekávat až odpoledne. Byli jsme nuceni odložit ujedanou cestu za labutěmi a husami. A tak jsme se rozhodli, že zatím se podíváme do nedalekých lesů Solamichu. Vydali jsme se na cestu, ale podivný případ s Kuzmou nám nešel z hlavy. Střelili jsme několik tetřívků, avšak naše nálada byla přešpatná. A abychom si odpočinuli, sedli jsme si pod ohromnou starou bříz. Po chvílce Murka odběhla a v zápěti zazněl její pronikavý hlas. Štěkot byl zlobný a Vasilij Nikolajevič po krátkém naslouchání vstal, chopil se pušky a řekl. Hlasí nějakou neobvyklou zvěř, musíme k ní, vezměte Norda na řemen, ať se jí neplete do práce. Zprvu jsme šli spolu, ale později jsme se rozešli. Já napravo, Vasily Nikolajevič s Koljou odbočili vlevo. Čím blíže jsem přicházel k místu, odkud zněl psí štěkot, tím více bylo zapotřebí opatrnost. Tiše jsem stoupal lesem, Snažil jsem se, aby zůstal nepozorován, vyhýbal jsem se suchým větvičkám a rozlížel se po stromech, šel jsem schrbený po špičkách. Tak to šlo od stromu ke keři, od keře ke stromu, až jsem zahlédl moru. Stála na malé skalce a vášnivě, zlobně a zuřivě štěkala na osyky. Zapátral jsem znakem po stromech, ale nic jsem nespacil. Teprve, když jsem se pokolenou opatrně přiblížil ještě blíž, Spatřil jsem k velkému překvapení v rozsoše kmene rysa. Ani jsem hned nepoznal tuto zlou šelmu Karelských lesů. Viděl jsem jen schrbený hřbet a prud zvířete, jimž šlehalo okmen stromu. Zdálo se, že rys věnuje všechnu pozornost psu, před nímž vyskočil hodně vysoko na strom. Říká se, že rys se psa nebojí, ale zde jsem spatřil pravý opak. Opatrně a téměř nešlišně jsem vyměnil náboje v pušce namířil a stiskl spoušť. Nejdříve pravou, pak levou. Mířil jsem na vysoký kočicí hřbet, neboť rys byl obrácen hlavou ke psu a nezbývalo tedy nic jiného, než střílet na tu část těla, která byla zasažitelná. Ohromná kočka na stromě naskočila, zařvala divným brečícím hlasem a spustila se po kmení k zemi. Když jsem znovu nabil, zazněly dvě rány, a poté se ozval varovný hlas Vasilie Nikolajeviče. Nestřílejte, nestřílejte, už má dost! Přiběhl jsem k místu a uzřel rysa, jak sebou škubá na skále. Sýpavě ječel a slami mu vycházela růžová pěna, běhy hrabal po zemi, svíjel se a celé tělo se křečovitě natahovalo a skrčovalo. Dostal všechny čtyři rány, ale pes k němu se ještě ani neodvážil přiblížit. Tak to bychom měli, radostně kontrast, konstatoval Kolia. Šlo to bez součku a suku jako po másle. Kdo by to byl řekl, že taková šelma si hoví blízko vesnice a že se dala psem zahnat na kmen a dívala se jenom na něho? Šli jsme do neopatrně a spozoroval nás asi, dodal ředitel školy. A bude asi nějaká výjimka mezi rysy, Příliš si zvykl na pohodlný a nerušený život, jaký mu poskytuje náš les v létě. Leďte, jaký je vypasený. Teď má ale pohodech, smá se kolia. Touto nečekanou trofejí jsme skončili lov a vrátili se do vesnice. V domě Vasilie Nikonájeviče nás čekalo již několik lidí. Dva úředníci městských bezpečnostních úřadů, předseda místního sovětu, tajemník a ještě tři osoby. Na stole si rozložili papíry a něco psali. Když spatřili zastřeleného rysa, nechali práce, prohlíželi důkladně šelmu a vyprávěli se, vyptávali se na průběh lovu. Potom přešel hovor na druhou šelmu, jež zprovodila ze světa mokrého kuzmu. Vasily Nikolajevič navrhl, aby byli povoláni očití svědci. Za chvilku přišlo pět žen a dva muži. První byl starý Porfirij Kalistratovič. Bousatý občan mluvil tak rychle, že úředníci museli jeho výmluvnost několikrát zabrzdit. Polikal slova, sem, ta, sem tam se zakuckal, kýchal přitom, popotahoval a pokašlával, a tak byl nucen opakovat věty znovu, aby byly srozumitelné. Když byl tázán, jak vypadal neznámý vrah, zamyslel se a začal docela pomalu na uvažovat. Jášku, postava, inu, postava, ani velká, ani malá, řekl bych, tak spíš prostřední. Zamrkal. Rozížel se po pokoji a když se podíval otevřeným oknem, vyvalil oči, otevřel ústa a začal křičet. Koukejte, koukejte, tamhle ten, to je on! Všichni jsme běželi k oknu. Po silnici šel člověk oblečený přesně tak, jak lidé popisovali Kuzmová vraha a docela normálně si vykračoval.